strašně leká. Nelekej ty tu bábu. Nelekej ty tu bábu. Vím, že vám je to jedno. Ale i když to nemáme. Jo, Zdravíčko. no ty řektáš, no. Ježiši. Ježiši. Bába se tak strašně leká. Bába se neleká, byť, jenom babička. Takhle ty mě strašíš, jo. Takhle ty mě strašíš. Babičky to vkus. Ne, Ježiši. Ježiši. Ježiši, Pankote, no pro Krista Pána, no pro Krista Pána. Bé. A zkus to ba. Bé. Nedělej bé. Bába. No vidíš, že ti to jde krásně. Ty jsi šikulka. Nech toho. Nech toho. Nech toho. Nech toho. Bé, bába se bojí. Bojím. Pacičky. Bojí bába. Paci. A takhle jsme velký. Takhle je bába velká. A jak je Anička velká? Jak je Anička velká? Ne, jo. Takhle je rozčilená Anička, jo. No teda. Podívejme se na to. Ba. Kuní, jo. Kažišek si... Prosím tebe. Bav. Bav. Jo? Bav, takhle kouká. Kažišek si veliká. Ne. Teda. Řekni ne. Nedělej ty. Poslední. Pak asi s ním. Ty kulka seš. Aničko. Ne. Udělej, ne. Udělej si. Řekni, dělej, mámo. Mám žížeň. Co jo? Ale jaká je prostě pohodářka. Flašku si držet nechce nic. Všechno prdí. Všechno má dost času. Víš?